Jakub Kohák, naším hostem, vítáme tě, dobré odpoledne, ahoj. Dobré odpoledne, děvčata a chlapci, mám radost, že jsem tady s vámi. Klidně si to dojes, my tě nechceme rušit. Já nejím, to se vám zdá. Z kolika z českých 115 olympioniků se neznáš? No, vzhledem k tomu, že ta generace už je samozřejmě jako nová, jiná, tak myslím si, že jako s většinou. Ale znám se s těmi vítězi, že? A to je to hlavní. No, přece jenom sport a ty, to jde dohromady. To jde naprosto dohromady. Když k tomu připočteme včerejší účinkování pražské Sparty v předkole Ligy mistrů, co jsi tomu říkal? Já jsem to neviděl, protože jsem shodou okolností natáčel nový film, byl první natáčecí den a já jsem celý den točil všechny obrazy, takže jsem bohužel to nejenže neviděl, nebyl jsem přítomen, protože kdybych měl čas, tak tam budu. Sice bych asi nehrál, ale koukal bych se, a takže nemůžu hodnotit výkon, nicméně 0-2 vím. Jo, a to je ten film, co tam budeš hrát tenistu? Přesně tak, hej, ty máš přehled. O tom musíme za malou chvíli promluvit. Slušná prácička, ty jsi se chystal na mě. Jako Kohák, sportovec, basketbalista, ale teď taky tenista nejnovější, že? Mimochodem i instalatér, nedávno dávali televizi, jsem viděl ten film. Ano, dávali, a jestli si vzpomínáš, tak to dávali proti finále mistrovství Evropy ve fotbale. Rozpolcená duše doma, víš? To znamená, to ani ne, ale já to chápu, já to jak beru tak, že dali prostě dva silný pořady. Takhle. A myslím, že většina se asi dívala samozřejmě na to instalatéra, co si budeme povídat. Suchovic, no, no. No ale teď ten film o tom tenisu, co to je, jakože hráč na 10. místě světového žebříčku, takhle, to budeš ty? Včera mi režisér, který se jako změnil před natáčím asi 3 měsíce, protože ten původní jako neměl čas už, tak mi říkal, že jsem nejvíc v životě dosáhl na 14. místo v ATP, že 10. Ale jako do 15. jsem byl, ale už je to takový jako lehce za Zenitem, že ano. Protože se nedá si jako nevšimnout, že ty hráči, kteří hrajou na toto umístění, tím je třeba 25, 20, nevím kolik, na mě už třeba přeci jenom o fousíček víc, takže já jsem takhle bejval, tenhle ten hráč, ale už teďka spíš tak žiju z toho, co jsem byl, tak jako by hraju exibice a tak nějak se furt považuji za tu elitu a i se tak jako chovám, no. Takže jo. Je to taková, řekněme, lehce záporná role, což je parádní záležitost. No to říkají herci, že to je to nejlepší, hrát zápornou roli. A proč je to tak zábavné hrát? Protože nemusí hrát, jenom svůj jako sami sebou. No ale dobře, to bude do světa příští rok, nebo? Mě se doneslo včera, že premiéra že se s ní počítá na březen. Jo, no, tak to máte co dělat. A všechny natáčecí dny už má za sebou? Nebo já nebyl jako jeden včera, takže no takhle, jakoby, samozřejmě, že většina filmů, ve kterých jsem, tak mám jako jenom jeden natáčecí den, ale tady mi jich mám třeba 8. Jakoby, ty jsi uspěl taky díky reklamám, to byly v České republice nevídané věci, najednou to byly hrozně zábavné reklamy a myslím, že objednavatelé tohle cenili stejně jako publikum. Akorát se často stávalo, to se stávalo mě a jednomu mému kamarádovi, ano, že jsme byli tak zaujatí tím dějem a tím vtipem, převládal, že jsme nevěděli, na co ta reklama je. To se stává jako normálně, to je jako takový jako průvodní jev většiny kampaní, že jako dobrých nebo jako všelijakých, že vlastně ti lidé až při nějakém, řekněme, jako periodickém uvádění, tak pak teprve jim přejde volně domyslit, co to je, jo, ale jakoby vlastně tam jde o to, jako z mého pohledu, jako primárně udělat jako dobrou práci, kvalitní, aby to lidi bavilo a vlastně ještě k tomu vlastně to splní ten účel, že to vlastně nějakým způsobem podpoří jistou, řekni, buď věc nebo produkt. Hodně se to jako natoč, nespěchej. Ne, to byl takový vzkazíček, jako řekněme tady na Instagram, mě furt někdo prosí, aby jsem přál nějakým tatínkům, jak maminkám, tak jsem tady zrovna splnil, když jsme měli chviličku a hop, a jsme ve vysílání. No. Jsme vysílání, to můžeme, celý. Jo, takže ty jsi ještě teď to člověk, co říkal. Přesně tak, no, nejsem blbej. To je krásné. Má to normálně, Origoš to má tohle normálně z impulzu, z impulzu jako krabičky přímo. Už jsem zaznamenal pár dotazů našich posluchačů na SMS v bráně a skoro všichni se ptají na to tež, a sice na seriál Okresní přebor. Hezky. Jak jsi se dostal k roli brankáře? To vzniklo tak, že režisér toho pořadu Jan Prušinovský mi volal, ale volal mi s tím, aby jsem to režíroval spolu s ním, protože těch dílů, myslím, bylo 16 nebo tak, a on, nevím proč, chtěl to prostě jako po mně, aby jsem nějaký díl režíroval já. Takhle to jako vzniklo. Já jsem v tu dobu o to neměl zájem, protože jsem měl nějaký jiný práce a nějak prostě nějaký jako důvody, a on mi volal jako dvakrát a po třetí volal jako zase, a třikrát už bylo dost.
tak já jsem zase říkal, že opravdu to nebudu režírovat s ním, protože jsem vůbec nevěděl, jak o co jde. A on mi říkal, tak v tom aspoň hraj. Já jsem byl dobrý a jak jako o co jde, a on, je to o fotbale. A já jsem byl, Hergot, no tak jako hrát tam můžu, protože hraní oproti režírování je úplně jako jednoduchá věc, jo, protože jako režisér má té práce fakt jako hodně, jo, musí jako hlídat návaznosti, nálady, vysvětlovat, už přemýšlet, co ve střižně bude, za čím, jo, má fakt je to jakoby náročná práce, když to jako herec jenom plní pokyn režiséra, jo, ubere, přidá, a zvlášť, že to jako komediální role, tak se může přidávat jako o to víc. Takže jsem to jako přijal a samozřejmě jako chytře, protože brankář neběhá, tak jsem si říkal, hele, no tak vemu jako brankáře, že jo, no tak takhle to jako vzniklo. Viděl jsem nějaké záběry z natáčení, kdy jste složil... A neběhal jsem, že jo? No, ale jo. No, tak takhle jsem si to jako přesně vybral. Vybíhal jsi z branky a no, tréninky tam... Vycházel jsem z branky. viděl jsem nějaké záběry, které se pak samozřejmě nedostaly do vysílání, ale v době, kdy byl boom toho seriálu, kdy byl tak populární... To je pořád, ne? Tak jste s Ondřejem Vetchým dopilovávali některé záběry tak jakože... Co z toho nakonec bude? Jeli jste to pětkrát, aby z toho nakonec režisér vybral to nejlepší? No samozřejmě, my jsme točili všechno, když jsme byli spolu, třeba jako 20krát, protože my jsme každý děti chtěli udělat jako jiný a pak byli všechny tak dobrý, že se nevědělo, co se dá do toho výsledního materiálu. Takže možná jsi viděl naši scénu u Branky, kde on mě přijde jako lanařit, aby jsem šel chytat, nebo něco takového, aby byl kapitán. A tam jsme vždycky jakoby schválně vymýšleli jako jiný repliky, aby jsme to měli jako bohatší. No. Počasí. Zítřek bude převážně zatažený a teploty se vyšplhají nejvíc na 21 stupňů. Platí výstraha Českého hydrometeorologického ústavu, která na východě varuje před příchodem vydatného deště. Ty lumpole! Hydrometeorologové! Jsou to neřádi. Pršet a bouřit bude do večera i na severozápadě. Bouřit bude? Kde to bude bouřit? Na severozápadě. Tam já jedu. Jakub Kohák, naším hostem ve vysílání Rádia Impuls, tak my bouření jsme se tady mimo éter bavili o zápase, kde jsme se nějak potkali 21. února 2013, Chelsea Neblbě. Sparta 1-1, opravdu to byl David Lafata. To mě bylo kolik? 21. No, to je nádhera. No vidíš. A já jsem byl ještě o 7 let mladší. Ty tak, blázne. Ty jsi to byl jako v kočárku, ne? No, přesně tak. Prosím tebe, já chci pozdravit můj kamarád, teďka teda kamarád, takový jako chlapeček, Robo, tak mám, on, já přes inzerát normálně, tak mi veze takový jakoby do Prahy, takový jako zásobníček, jo, teďka mi volal a veze ho maminka, Iva, jo, tak jako zdravím, Ivuško, dovezte mi to jako chlapce v pořádku, je mu asi 12 let, jo, a on mi dává mi jakoby zásobníček na takový jako kartičky speciálně, jako sběratelská věc. No nic, pojďme zpátky. Ne, to je v pořádku, jako, ale to je v pořádku. Já jsem se bál, že se chceš jako inzerát můžu? Prosím vás, kdybyste měli doma někdo nějaký diamanty nebo zlato, přebytečný, samozřejmě, tak tady produkci mám jako spojení na mě. Přihlašte se mi, já se o to skvěle postarám. Já myslím, že se chceš vyblít z té rubriky, co dokáže Google. Rubrika, tu já rád. Já jsem si tady zadal tvoje jméno. Jakub Kohák se bude ženit, vylezlo. To už se stalo? Neblbně. Jo. Co tam vylezlo? Že se bude ženit. To už no, jo, tak, aha, jo, takhle. Ne, ještě se to nestalo. Aha. Ale to nějak má být do 10 let, ne? Od toho, co požádáš o ruku, ne? Já po 15 letech, jestli to budeš ještě prodlužovat. Říká se do roka a do dne. To možná u vás někde. To jo, ale když je jako covid, to je jako stav nouze. A všechno, co je ve stavu nouze, tak je krát 10. Promlčeno ne, rozumím. Promlčeno ne, ani náhodou. Jakub Kohák zhubnul 7 kilo. To je druhá další věc. Článek. No a pozor, to je právě kvůli té roli jako tenisty. A já měl třeba 95 a zhubnul jsem něco 86, jsem měl dokonce 7, chtěl jsem 83 a pak jsem jako zastavil, pak jsem někam odjel, přijel a pozor, dneska jsem se vážil ráno, už nemám tu dietu třeba měsíc a necvičím moc, 88 kamaráde, dobře, já to držím, dobře. Maně šlank jsem. No to jo. Kluk jako k nakousnutí by se dalo říct. Tady poslední titule. Co říkáte? Do kterého půjdem? Já si neodvážím se soudit. Si kousnout. Poslední titulek zní, ve škole jsem býval lajdák. To je pravda. To úplně není pravda, ale jakoby čím díl jsem do nich jako chodil, tím víc jsem přicházel na kloup tomu, že se to dá takzvaně řečeno, ono se to nemá říkat, vojebat, že ano. Nebo tak nějak řekněme tomu, že no tak nějak se s tím jako popasovat lépe, takže čím díl jsem tam chodil, tak tím víc jsem lajdačil. Třeba když jsem tam chodil ještě dneska, tak to bys viděl, to čoromoro. Tenhle pořad už nikdy nebude takový, jaký býval od chvíle, co přišel Jakub Kohák. To mě zaprvé těší, ale zároveň i děsí. Ne, to ne. Je dobře, protože my se posuneme díky tomu. Už jsou tady žádosti. Teď jde o to kam, ale. Už jsou žádosti o to, aby si pozdravili další posluchače. Třeba mojí manželku, ne mojí manželku, to píše tady posluchač. Zdravím mojí manželku do Koryčan. Velký fanda ne. Koháka, zdali může poprosit pozdravu pro manželku. Zdravím tě. Paní Slámovou.
Paní Slámová, držte se, ženská Hergot. Ještě si spolu dáme štampru, uvidíte. Tomu bych věřil, ty jsi taky spisovatel, Jakube. To je pravda. Kolik jsi toho napsal? Člověče, stohy. No, počkej. Ani se to nedá číst. Tady se nabízí otázka, ano. Jak to všechno stíháš? To je režie, to je hraní, to jsou reklamy, to je tadyhle psaní, co? To je všechno takové tajemství, je to můj bratr, my jsme jako dvojčata a my to vlastně máme na půl, že? Takže takhle to stíhám. No. Jinak jako pravda je taková, že prostě najdu si čas a pracuju s tím, co mám. No. To je, kolik vstáváš? No dneska, kolik to bylo? V 8:30, ale já vstanu, v kolik je potřeba. Je mi to jedno. Někdy nejdu spát, někdy spím zase hodně. Prostě beru to tak, jak to přichází. No. To je jenom tím všechno, že jsem dělal celý život sport, že tělo je odolné, plus jsem byl na vojně. A tím pádem jsem zvyklý na to, že cokoliv přede mě postavíš jako situaci, tak se s ním popasuju. Představíš přede mě jako pandemii, pracuju s tím, co je. Prostě takhle to teďka je, tak bojuju, dělám, co můžu. Postavíš přede mě jako dovolenou, dobrý, jedu na dovolenou, je to tam prým. Prostě dělám všechno tak, jak si myslím, že v určitou chvíli a v danou jako situaci to má být. No, nic víc v tom není. Já jsem se kdesi dočetl, ale vlastně jsem to nikde neuvěřoval, že ty jsi... Kde to mohlo být? Možná v Bibli. Tam jsem se... Kdesi jsi říkal? Ano, tam jsem se dočetl v Bibli, že jsi pátým členem skupiny v ohnu. To je pravda. Fakt? No, to je, prosím tě, to je Žalm 7, odstavec 12. Ne, Pavel asi, že? Ano. Lukáš. Ne, to je, prosím tě, Matěj. Matěj. Homola. No, dobře. Je to tak, takhle, my jsme se skamarádili s hochama, já jsem vlastně se spřátel s Jirkou Zemánkem a vlastně přesto jsme se skamarádili se všema a tak jsme se jako milovali, že jsem s nimi jezdil i na koncerty, jako jen tak jako kámoš, no a když už jsem tam byl, tak jsem tam normálně vylez a na něco jsem hrál, no a tak se to jako přerostlo do toho, že jsem se stal pátým členem, no. Já si vzpomínám na rok 2015, kdy tady byl Karel Gott, bylo to v červnu na rozhovoru a Karel Gott tady vyšel ze studia a z ničeho nic se tady objevil Jakub Kohák s někým. Aha. A s Karlem Gottem tady křepčili u nás redakci. No a si na to ani nepamatuješ. To si nepamatuju, že jsme se tady potkali. My jsme se s Karlem jakoby měli rádi hodně, samozřejmě velká osobnost, co si budeme povídat. A padli jsme si do voka od první chvíle, já jsem s ním dokonce točil reklamu jednu na Slovensku. A takže já jsem měl tu čest ho režírovat ve spotu. A kdykoliv jsme se viděli, tak jsme měli k sobě velmi takovou, řekněme, takovou, tak jako, jsme se, jako družili jsme se, no. Já to pamatuju si... právě proto, že já jsem zrovna ten den odjížděl na dovolenou, a jak jsem mluvil o té dovolené, jak se mi to vybavilo. A říkal si, jak se tyhle ty dva člověče mohli dát dohromady. Kde se tyhle ty dva dali dohromady? Na co to byla reklama na Slovensku? Bylo to člověče na jeden bankovní ústav, nechci říkat název, aby jsme nebyli v problémech. A mohl bys nastínit děj, Karel šel do banky vybrat? Ne, bylo to úplně jinak. Bylo to tak, že rodina, která byla v té kampani už jako mnoho let, tak byly Vánoce, vánoční kampaň to jako byla a dávali si dárky, ten dostal něco, ten něco a pro babičku, co máme pro ní? A ten táta, počkej. A nebo začala jako muzika, otevřeli se dveře od chaloupky a tam normálně záře, přišel Karel Gott celý v bílém a začala zpívat Svět lásku má. A... Takhle poetické to bylo. A babička normálně žasla. Tak to slovenský jsou žasla. Věci, které bychom se nedověděli, protože jsou přeshraniční. Bylo to perfektní a pozor, oni měli dva spoty a ve druhém spotu hrál Petr Dvorský. Takže... No, takže tyhle ty dva chlapy já jsem tam měl. Co ti tu mám říct, hele? Jakube, to úplně stačilo. A jsme velmi rádi, že jsi přišel. Děkuji. Já děkuji za pozvání tady v té okurkové sezóně. Jste ulovili solo kapra, řekněme takzvanou těžkou váhu, ať se vám daří, že ano. Fanda jeho česká banda a já zase přijdu kdykoliv, moc rád. Tady ty banány jsou volné, to si můžu vzít? Ty jsou tvoje. Perfektně, díky. Měj se pěkně. Papa. Ahoj. Naschledanou, hezký den přeju všem.